Ve Velešíně mohou teď ti, kdo mají čas a zájem o svůj rozvoj, navštěvovat nový klub. Pravidelně se budou scházet v zasedací místnosti zdejšího kina a zkoušet zajímavé aktivity. Kurz tréninku paměti je určen pro každého, kdo chce pracovat na vlastním seberozvoji. Většinou se do těchto kurzů hlásí spíše seniori, ale je opravdu určen pro každou věkovou kategorii. Dneska tady budeme procvičovat kognitivní funkce, což znamená, že se budeme snažit trošku procvičit paměť, úsudek, myšlení, postřeh, ale například i vnímání smyslové. Takže budeme dělat třeba test čichu, test hmatu, test zrakový a podobně. Osvěžit svou paměť přišly poprvé hlavně ženy. Já jsem chodila na univerzitu třetího věku do Budějovic a tam teď, jako už jsem skončila, tak teď máme klub absolventů tady té univerzity a tam se pořádají hodně takovýhle ty kurzy a různé přednášky a to. A takže jsem využila možnosti, že je to taky tady u nás ve Velešíně, tak jsem se přišla podívat, jak to probíhá tady a něco se dozvědět víc třeba v tomhle směru. Přestože se snažím občas nějak laicky trénovat paměť, tak ta paměť jako ubejvá, začínám zapomínat. Tak chci zkusit, jestli tohle pomůže, že se mi to trošku zase zlepší. Na co jste se naposledy nevzpomněla a hodně jste to potřebovala třeba? Jejda, no, tak teď si nespomenu, ale nepotřebovala jsem to hodně, ale bylo to jméno nějakého herce a to se stává dost často. Obličeje člověk zařadí, jména už těžko. No. Budete chodit jenom kvůli tomu, abyste tedy potrénovala paměť, nebo abyste se třeba i tady potkala s novými lidmi nebo se sousedy, které tak běžně třeba nevidíte? To druhý. Já si myslím, že tohle není vůbec špatný, protože i jiný akce, které se tady dělají, tak lidi jsou rádi, že se potkají, popovídají si, projdou se po Kanturkovci dole a setkají se, který se neviděli třeba půl roku. I doma si můžete vyzkoušet na sobě jednu z technik tréninku paměti. Nebo kýblík s gumovými zvířátky a každému účastníkovi rozdám několik těch zvířátek a má vlastně po hmatu poznat, co má před sebou. Zdá se to být jako úkol velmi jednoduchý, ale není a je také příjemné, že se u toho zažije vždycky vlastně legrace. Zájemci o trénování paměti se budou ve Velešíně scházet každých 14 dní. Do programu klubu jsou zařazeny i tvůrčí dílny. V neděli 9. dubna se opět otevřela vrata do dvora Kanturkovce ve Velešíně. V 9 hodin tady totiž začal už tradiční jarní trh. Samotné přípravy ale začaly mnohem dřív. Asi nejvíce dali zabrat třem členům spolku přátel města Velešín, kteří si vzali na starost pečení oblíbených dobrot z místní pece. My už tady pečeme 5. rok a neustále zvyšujeme kapacitu, zkoušíme, kolik pec vydrží a dneska myslím, že jsme byli na hraně, takže jsme měli toho pečiva 70 plechů, no, a 60 chlebů. Díky celonoční práci si tak mohli návštěvníci trhu opět zakoupit tradiční jidáše, houstičky, česnekové placky a nebo chleba. Kdo raději sladké, mohl si vybírat z domácích perníčků nebo mazanců. Protože se trhy konají týden před Velikonocemi, nechyběla ani vajíčka zdobená různými technikami, třeba měděným drátkem. Jsou i různý styly pletení, tady má pán, tady třeba takhle, že se obtočí drátek kolem vajíčka a pak se na to naplítá. Některý se pletou jako tyhle, ty se pletou třeba odzhora, že se udělá taková hvězdička a kolem se oplítá, až dojdete dolů. Jsou různý druhy drátkování. Ti šikovnější si mohli vajíčko ozdobit sami za použití barevného vosku. Tady si přišli na své hlavně děti, pro které byla navíc přichystaná i malá výstavka drobného zvířectva. Něco od hrabavy drůbeže, králíky, holoubky, ono tady je to malinký, tady nemůžeme větší sortiment ukázat, ale aby lidi viděli, jak ty zvířatka vypadají živí, než přijdou na konzum a aby měli děti povědomí vůbec, jak to vypadá králíček, jak vypadá slepička, kohoutek, takže trošičku, aby
ta mládež byla informovaná víc, aby se to dostalo mezi lidi, protože dneska ty mladí už téměř neznají slepici jinou než jenom oškubanou. Stejně jako minulé roky, i letos si mohli návštěvníci prohlédnout pomlásku od autorů Petra a Ivana Kozáka a Jany Netočné, tentokrát o délce 835 cm. Vůbec ta první je z roku 2010 a je o polovinu kratší než ta poslední. Trh na Kantůrkovci opět nesklamal a i díky krásnému jarnímu počasí se těšil až do 16. hodiny bohaté návštěvnosti. Město Velešín se v dubnu představilo na Travel Festu v Českých Budějovicích. První jihočeský veletrh cestovního ruchu dal příležitost prezentovat se těm, kteří mají v cestovním ruchu co nabídnout. Velešín i jeho okolí se mohou stát cílem zajímavého výletu. Můžeme oslovit taky Jihočechy, kteří určitě mají objety všechny ty perly tady, ale my jsme taková oblast, která je mezi Budějcem a Hlubokou, Českým Krumlovem, Lipnem, Třeboní, dosud celkem neprobádaný prostor, takže myslím, že i pro Jihočechy to může být zajímavé. Ve Velešíně můžete během hlavní turistické sezony navštívit také celou řadu akcí. My máme v centru dvě zajímavé památky. Hlavní dominantou je vlastně bývalý kostel svatého Filipa a Jakuba z Ježí, která je dominantou Velešína, ve které po rekonstrukci je infocentrum, městský muzeum a na půdách jsou galerie, také tam kavárna a obřadní síň. A další objekt, který je u nás velice zajímavý, je dům, kterýmu říkáme Kantůrkovec. A je to takový poslední zachovalý středověký dům, v němž my prezentujeme unikátní černou kuchyni dneska, která už v podstatě nikde není, která je taky pěkně zrekonstruovaná. A dalším tahákem je potom stálá expozice naivních malířů manželů Šítalových, kteří ve Velešině bydleli a tvořili. Turisté, kteří mají rádi technické památky, tady mohou pátrat po někdejší koně z Přešce. U Velešína na Holkově po ní zbylo plno zajímavých prvků. Jsou to jak mostky klenutý, tak zářezy v terénu, náspy. Je tam přepřažní stanice, která byla první od Budějovic, takzvaná kočárovna, což je dneska penzion u Koňské dráhy. A můžou si to projít, je tam taková malá naučná stezka kolem toho a můžou začít nebo končit v našem muzeu, kde je model koně z Přešky. Město Velešín se konečně dočká nového autobusového nádraží. Usilovali tady o ně od roku 2009, kdy vyhlásili architektonickou soutěž na rekonstrukci a revitalizaci tohoto prostoru. Dostali jsme depeši od ministerstva, kde nám říkají, že jsme obdrželi dotaci ve výši 38 milionů korun. Plánovaný rozpočet je 42 milionů korun. Z toho tedy 38 milionů korun tvoří dotace, ale domnívám se, že ta vysoutěžená cena, která padne v zápětí, bude určitě nižší. Město Velešín už vypsalo veřejnou soutěž na zhotovitele stavby. V optimálním případě by nové autobusové nádraží mohlo být hotové do konce letošního roku. Pokud by se veřejná soutěž zdržela, termín dokončení by se posunul až do roku 2018. Po dobu výstavby budou velešínští užívat dočasné zastávky. Každá nová stavba komplikaci vždy přinese. Nevyhne se tomu ani naše autobusové nádraží. Máme připraveny náhradní zastávky, které budou omezovat tu dopravu průjezdnou přes Velešín, ale přesto se autobusy mohou zastavit a lidé se dopraví do svých míst, kam potřebují, kolem radnice, případně tady na náměstí nejbližším okolí. Autobusy využívají pracující i studenti, kteří dojíždějí zejména do Českých Budějovic a Kaplice. Do Velešína zase směřuje hodně lidí do jeho stroje a do zdejších školských zařízení. Nové autobusové nádraží by mělo zlepšit vzhled centra Velešína, ale také výrazně přispět k bezpečnějšímu pohybu pěších a vozidel v tomto prostoru. Současně s novým autobusovým nádražím vzniknou nová parkovací místa, klidová zóna a změní se průjezdnost některých komunikací. Zásadně se také zkrátí nynější přechod pro chodce. Nové autobusové nádraží by mělo nabídnout prostor pro prodej občerstvení cestujícím i elektronický informační systém o pohybu spojů.
Velešínský jihostroj se často prezentuje na světových výstavách. Na konci dubna to bylo v německém Hanoveru. Jeden z nejuznávanějších veletrhů navštívilo letos 225 tisíc návštěvníků. Své produkty zde prezentovalo 6,5 tisíce vystavovatelů z více než 70 zemí. Pro jihostroj je tato výstava stěžení, takže my se ho účastníme pravidelně. Veletrh se koná každé 2 roky. A tato účast byla již více než 10. v řadě. Na tomto veletrhu vystavujeme produkty pouze hydraulické divize, to znamená hydraulická čerpadla, motory a děliče průtoku. Účast hodnotím jako úspěšnou, měli jsme zde velkou expozici a dá se říct, že jsme se zde plně zařadili mezi největší světové výrobce hydrauliky. Zatímco v zahraničí se strojírenská společnost Jihostroj setkává se svými klíčovými obchodními partnery, doma na jihu Čech se snaží popularizovat techniku zejména pro děti a mládež. Nejbližší akce, které se budeme účastnit, je Dobrodružství s technikou, což je akce, která se koná každoročně na výstavišti v Českých Budějovicích. Letošní akce se bude konat 15. června a my zde budeme vystavovat letecký motor, což je určitě zajímavý exponát. Prostřednictvím jednoduchého úkolu také mohou děti zjistit, jak jsou šikovné. Svou zručnost budou moci vyzkoušet přímo na hydraulických čerpadlech, která si zde děti mohou smontovat. Na ty nejšikovnější návštěvníky čekají také odměny.